Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, zde vás u dalšího videa ze hry k Herzfeinu 4 z módu Metro. No a v minulé epizodě jsme teda úspěšně, vlastně jsme to vyřešili za stát, my jsme něco dobili, já už nevím, co jsme to dobili. Jo, jasný, vůbec netuším, ale myslím, že jsme se dostali semhle a dobili jsme Reich vlastně, tady máme poměrně solidní stanici teď. No a můžeme napadnout Kitajgorod, ke kterému se ale nemůžeme dostat, takže mi to úplně prdeli. Jako nechápu, proč bych se tam nemohl jít podívat na Kitajgorod. No vlastně já se tam fakt nedostal. Jak bych se tam měl dostat tady, jenže tady to zase z nějakého důvodu úplně záhadného nefunguje. Mně to přijde tam ten metromot tady tím strašně rozbitej. Že místo toho, aby jako, proč to, a proč je tady toto? To by mě tam možná totiž dostalo. Jenže já to stejně nemůžu udělat. To je taky na hovno. Dobře, tady to necháme. Tady máme jenom tohle z toho vyhlášený. Dobře. Tak to necháme a možná, počkej, už nemám Hanzu, Sevastopolska, já s tou ještě válčím a to je tady. Že bych ten napadl Hanzu, mě tak napadlo. Jenže já mám Kitajgorod. Tady budeme chtít ten tank za každou cenu. To musím, než se dostanu, tak to bude ještě chvilku trvat. Přemýšlím, co teď vůbec dělám tady. Jo, aha, budeme se kamarádit tady s 1905. Dobré. A to VDNH vypadá docela ústě, ale musím říct jako. VDNH se posnažilo. Tak, co tady máme dále? My chceme tady armádu. Jo, tak, my je donutíme stoupit k nám do aliance, už jsem to pochopil. Jdem na to. To se nám bude hodit takový stát. Co se děje? Ty vole, ti to rozjeli. S kým co, kdo válčí, vůbec netuším teď. Jenom vím, že... Tady ti chcou s kým si do války. Stop! Jsou tady ti, nebo kdo to je? To jsou tady ti hlensti. Oni ty válčou na dvou... Co to je za stát tady toto? To vypadá hodně dobře. Co je tady toto za stanici? Bibirjevo, tak to neznám. Tady ty vůbec neznám, a co to je? Skaven Station. Tak to nevím, co je, ale veme do aliance, proč ne? Tak, tady budeme pokračovat v teoretickém obsazování 1905. A mohli bychom jim dovést nějakou sílu. Kdybychom jim mohli dovést. To ne úplně, to by dopadly špatně. Já jim nic nemůžu dovést, je na hovno. Já si myslím, že jim dovezu něco, nějaký ňamky. To nemůžu. Jo, můžu jim dovést nějaké ňamky, dobré. Dovezeme jim ňamky. Aby mohli nějak fungovat, jako. Protože já přece jenom vyrábím dost. I stovku autíček jim dovezeme, proč ne? A dovezeme jim granáty veškerý. Tak, teď by měli... A jo, oni prohrávají, ale to není moc dobrý. Snažte se trošku víc, blbci. Tak, máme nový AKčíčko. Takže bomba. A tady povalíme dál asi. A tady dáme co? Počkat, co ty tanky? Radši dáme ještě tohle z toho. To mi teď docela velíme tady v tom. Nový spec ops zbraně, to asi ne, co? Tady makáme na plamenometu. Neprohráváte, že ne? Ty vole šíleně, to jsou blbci. Tady sice vyhráváte, ale jinde se vám moc nedaří, blbouni. Tak, jsme ve válce s dalšíma státama. Jenže já jim nějak nepomůžu úplně tady v té situaci. Je pěkně na hovno. Dáme lepší výzbroj. A to nemůžu proč. Aha, už chápu. Máme špatné vztahy.
Zlepšíme. Oni ke mně mají vyhlášenou válku, tím to možná bude taky. Nám umřel kamoš. Kurňa. A k cestě nám tam dál brání Hanza, hele už můžeme, hihi. Tady jsme získali tady tu stanici, ty vole, tak jsme za vodou. Oni mají taky koncil totiž, aha. Tak jo, jsme v alianci, ale tak celý, ty vole. Přemýšlím, co tady budeme valit dále v té politice. Ti už s náma jsou, pokud vím. Reich jsme pořešili. Turganěvská by se hodila. A to nemůžeme tady toto, ne? Nemůžeme. Dobré, dáme se k anarchistu. Počkej, anarchisti jsou kde konkrétně? Válčím s anarchistama náhodou. Já vůbec nevím, kde jsou anarchisti. Jen tak mimochodem. A někde tady budou. Ale už si nepamatuju, kde. Zlepšíme si s nima vztahy a všechno. Tyve, to fakt nemůžu kvůli tady tomu, že nemám tohle a tohle. To je bordel. Jinu, co se dá dělat? Máme 37 roku už. Ty vole, to je extrém taky tady toto. Ale od Hanzy jsem teda čekal lepší věci. Hanza vyloženě zklamala. A my se jdeme tady zakopat. Si jdeme zakopat takhle z hranice s Hanzou. Tady se bude bojovat o každý centimetr, to jim můžu garantovat. Jako, já hraju za docela OP stát jen tak mimochodem, takže já si myslím, že to nebude tak hrozný. Budeme útočit, máme přece jenom na to lidi. Takže si to můžeme dovolit. Já si na to znám dost dobrý vztah, co? Jenže musím najít tentokrát, je to bude složitější značně. Co máme tady? Jo, tady máme řešení Kuzněckého mostu. A kde máme ty anarchisty, to by mě teď zajímalo. To nejsou anarchisté, to taky ne, to taky ne. Nepadli náhodou ti anarchisti v boji? Tady jsou anarchisti. Zlepšíme vztahy. Aha, oni nás úplně nesnáší, jo, z nějakého pro mě záhadného důvodu. Nevadí, to se zlepší. Tak, zachubujeme mi tank první. A to potom vyřeší veškeré naše problémy. Tak, ty anarchisty ještě nemůžu. Proč nemůžu tohle z toho? Tak my si z toho celého uděláme spíš alianci. Kuzněcký most. A ten bych chtěl hodně, Kuzněcký most. Ten by se mě hodil. Počka, proč hlídám tady to území, když ho hlídat nemusím? Já jsem v ideálních podmínkách na útoku na Hanzu, jako. What the hell? My leg gone to sleep or what? Damn. Takže se přesuneme. Mě by zajímalo, kde má Hanza vojsko, jako asi tady nejspíš. Abych tady těm Free Farm mohl dovízt dost zbraní na to, aby vyhráli. To by čuměli. Počkej, vyšlo mě to? Je Kuzněcký most můj? Je, bomba. Což znamená, že teď mám konečně přístup ke Kitajgorodu. No ale válka už mi s něma zmizela, do prdele. To se nepovedlo. Tak tady povalíme dál a vyhlásíme válku Kitajgorodu. Vidíme, jestli se jich někdo zastane. Já když tady tak sleduju, tak oni na tom nejsou jako moc dobře. Naši úhlavní nepřítelé. Neboli Hanza. Hanza je na tom právě naopak docela zlé, jako.
A co ta D6, z toho nic nebude, jako. Jsem čekal, že už bychom ji měli odhalit dávno. Nebo ne, my úplně nemusíme, ale kdokoliv by ji už měl odhalit. Tak to se nestalo, no. Tak, pomůžeme k Kuzněckému mostu. Jo, tady mám ještě tady ty blbce. Teď to nechám, to cvičení, za chvilku budeme stavět mraky tankových jednotek. Já jsem přemýšlel něco dovezat tady těm troubům, že? Free farmům. Jako, ale trošku čumím jako, že se udrželi. To je pro mě značně šokující věc. Ty anarchisty musíme dát ještě k sobě, kdež jsou tady, že? Už k nám nemají tak debilní vztah. Ještě to zlepšíme. A zaměříme se ještě tady. Tak, konečně máme turety, takže si postavíme tank. Se nebudou chytat. To se vůbec nebudou chytat. A Kitajgorod West, připravená válka. Jenže tady je taky nebezpečný s tím Kitajgorodem. Mně by se strašně hodilo získat ty Kitajgorod. Ale člověk nikdy neví. V tom přijde Hanza a budu přijíti. It's getting warmer topside, but here, oh shoot! Ty vole, nepříkej furt. Oni tady nejsou vycvičení, ale to nevadí. I tak je tam vyšleme. Tak. Kalašníkov 2012, to asi ještě fakt ne. Ale lepší vesty můžeme. Který to jsou? Tady ty? Tak tady ty. Aha. Proč budu bojovat proti té brigádě, která má být se mnou? A kde vůbec jsou ti dementi? Ty jsou až tady někde. Jaj. Tak to je úžasné. Tady ty zavoláme. A nic se nestane. Boy, do I wish for a stroll? Tak, zahájili jsme útok, paráda. Ale nějak se nám to nedaří. Tady Gorod má pevnou linii. Musíme nám přisunout posily. This is just intolerable. Two more hours standing like this. Přisuneme tam velké posily. A časem zničíme Kitajgorod. Toho bych se za stolik nebál. Tak, co jsme mohli dále? Tady to se zdá strašně velký, ale nakonec to tak velký není, ty vole. A ještě jsme mohli dělat jednu věc. Aha, tady to je. Tak, to je veselý. Cold here. Is it a draft I'm feeling? Jako vypadá to dost zoufale. Proč je tady tak na hovno zásobování, tak by the way? Že zásobování to normálně, tak co za problém? Si vyberem, sakra. Výzkum. Teda nám se absolutně teda nedáří prorazit dál. Zastavme peklo. Aha, to taky možná bude trošku problémek. My nemáme benzín.
Ty oni dokonce postoupili, no co děláte prdel. Tady je rychle teda vytlačíme. Ty vole, co nemám? Já nemám zbraně? To je fascinující. Já vám dám, že nemám zbraně, ty vole. Zrovna těch bych měl mít jak sraček. Taky možná nemám vylepšenou armádu, mě tak teď došlo. Dobré, už to klidněte. Tady jsem se trošku unáhlil v té naší vojně. Musíme vylepšit jednotky, značně. A taky jsme měli dovíst všechno. Tady v tom metru toho tolik ani teda není, jako bych chtěl tak upozornit. No tak to tady se fakt tolik není ani. Kuzněcký most toho má dost, ty vole. Ještě jsem ho obsadil, no. To užijeme, tu výrobu, žádný strach. To bude v pohodě určitě. Ty vole, Kuzněcký most, ten to vyhrává. Kuzněcký most nám to vyhraje tu válku, evidentně. Jako sorry, ale ti toho mají jak nasranýho. Ale tady je problém. Kuzněcký most. My jsme na tom fakt blbě. Nemůžu třeba snížit ten dovoz. To je teda vývoz, bych chtěl snížit, značně. Proč ne? Já můžu na to, že nemám zdroje, aha, jsem to pochopil. Stejně časem prohrajete a můžete třeba i skákat na sobě. Časem skončíte. No jenže já mám furt brutálně dostatek všeho. Měl zaútočit na jiný státy první, evidentně. Kuzněcký most nebyl moc chytrej. Tak, z Kuzněckého mostu to nebylo moc chytrý. Dobré, tady to už víc nedovezu, to je evidentní. Musíme dovážet odinač. A to se tolik ani nedá dovíst. Já mám pocit, že už na to nemám továrny ani. No, víceméně nemám. Z toho naše jednotky evidentně byly hodně v šoku tady z toho postupu. Tady už máme hezky věci potom. Tak jdeme na to, nebudeme to zdržovat. Vylepšíme pořádně doktrínu. To je těžko říct, tyhle, tady vybrat. Bereme tady tu stranu, to je lepší. A teď tady neprorazím, ani kdybych se posral. Že jsme ještě něco dovezli. Jedna z možností. Ta nevýhoda té války v tom metru prostě. Tak, a teď vám ukážu peklo. Teď si totiž pořídíme tanky. A totálně vyšikanujeme, i když moc nám teda s čím je šikanovat. Akorát mě všecko chybí furt.
Tak, hezky. Hodně hezky. Ty on zmizel Free Farms, to bude taky těžký s tou Hanzou, teď se na to tak dívám. Jako mně stačí bojovat i s těma dementama. Jak jsme na tom s těma zbraněma, jenže mě furt dochází plamenomety. Pořádně to vylepšíme, ty naše jednotky. A toto zrušíme. A těch plamenometů nám chybí čím dál víc, co se moc nelíbí. Nevím teda proč, kde je ztrácíme. Aha, za 6 let bude jeden plamen. Proč jsem to dal sem? Já to potřebuji do plamenometů. Dobrý. To už se dá. Jeden tank měsíčně, to je úžasný. Zrychlíme výrobu tanku, pěkně. Já jim ukážu. Počkám, můžeme teda dělat nějaký ty tanky, já se tady připravím. To nechci. Já chci novou. A dáme tam teda tanky. Mě by zajímalo, kolik to jako stojí jeden ten tank. Speed 180 km za hodinu, hezky. Stop a tak, pěkný, pěkný. Kolik to je? Ty vole, to je tolik tanku. Aha, prej na to mám. Tak rovnou poděláme další. Vlastně nevím, ještě ho chybí. Počká, tady toho bychom mohli dovíst. Tak to je bomba. A jsme ve stavby. Takže tady je strašně špatný to zásobování, já nevím, co s tím dělat. No to by stejně je hovno, teď platný už. Počkáme na tanky, to bude nejlepší. Ty vole, já dělám hovno tady, jak vidím. To pak není se čemu divit, že to nedáváme. Zaměříme se trošku víc na ekonomiku. Teď jsme dostali asi první tanky. Well, it's not so bad actually. Quiet. Far from the brass. Smoke would turn this place into heaven. Tady se pokouší o protiútok. Docela marně a zoufale. A teď by nás napadli, jak jsme v prdeli. A to jako hodně. Ale už vyrábíme 3 tanky měsíčně, to je dobrý. To vylepšíme ještě. Tady se maká. To bude dobré. Tady teď nic nevymyslím. Takže se dál budeme soustředit na armádu. To bychom teď potřebovali hodně. Zkusím dotentovat Lenina znova. A ten se nám nedaří. Jaj. Ty vole, mě všichni vysazujou, ale dodávky zbraní a všeho, mě nemají rádi. Jak je to možné? Exploit Kuzněcký most? To už se mi povedlo dávno. Tak pojedem tady to, no a tady to nepotřebuju teda vůbec. To radši teda pojedem tohle. Ty tanky by to chtělo. Ty vole, ale mě úplně vyplý ty tanky, to jsou hajzlové, jak vím, co přesně plánuju. Co zbraně? Ty vole, zbraně už jsme dobrý. Snížíme výrobu zbraní.
8 tanků za rok, ty vole, za chvíli budeme dělat jeden tank za měsíc. Resources, tech, equipment. Resources, sice je to hovno, ale i tak. No pěkně mě pojebali tady ti šmejdi, já hlavně já tady mám z nějakého důvodu na hovno zásobování, ten důvod mi maximálně teda uniká. Ale teď co já udělám, udělám tohle. A postavím si tady ještě jedno zásobování. To já nechápu, proč mi to moje zásobování nefunguje, nějak mi to do palice neleze. Já jim ukážu šmejdům. Takhle jako ne. Takhle jako ne. Tak, co máme tady? Recovery rate. Tohle co si dáme. Tak, výborně, protože už máme co stavět. Ale furt je to zásobování tady úplně na hovno. Proč to nejde ani zlepšit? Tady nejde nic. S tím nic neudělám z nějakého důvodu s tím zásobováním. To fakt budu řešit těma tankama nakonec. No dobrý, nevadí. Dovezeme, co je nutný. Já vám to brzo všechno pokradnu. A pak budou brečet. Tyhle polis by to chtělo dobít. Tyhle do polis bych mohl teoreticky. Tam bychom vnikli. Tam bychom vnikli. Máme totiž jako kdyby ze dvou stran. Jenže jim by pomohl určitě řád, to moc dobře známe. A teď jako si úplně nejsem ready na to. Ty vole, hezky. Teď ještě úplně nejsem ready na to něco takového vymýšlet. Podíváme se, jak jsme to vylepšili. No moc ne, ale aspoň něco. Vylepšíme, co se bude dát na ten dovoz. Třeba tady tyhle ty bychom mohli hodně vylepšit. Co tady tohle z toho? To nedáme dohromady úplně, ale ještě částečně bychom mohli. Ty vole, ti toho mají dost? Aha. A jsme skončili. Co už smrdí. Mě vždycky pošlou do hajzlu časem. Jak jsme na tom? Tanky mě trošku chybí, jo. Neudělali jste žádnou blbost, že ne? Kaž bych mohl mít jeden tank. Já se tady stejně asi nedostanu, protože to zásobování je z nějakého důvodu otřesný. A nevím co s tím. Máme si ekologii. Před. Aha, oni na mě serou úplně. Aha, ne, dobrý, ne, serou na mě. So fed up with standing here. Shit. Já zas totiž nemám ropu. Už mě došlo, kde je možná problém s tím zásobováním. Já mám strašně málo ropy. To by ty vole dávalo smysl, ale... No jasně, že tady je problém s ropou. Proto mi ty jednotky nefachají. Tak, jsme dobrý. Teď by to mohlo být lepší. Za chvilku. Nebo už teď ideálně. No! Najednou... Oni tam neutočí u naši, ale už máme zásobování a hned se můžeme bavit o něčem jiným. Útočte! To jsou tataři, vole.
can't help but feel that there's a spy crawling up. A najednou už to facha. Creepy. Stačilo získat dropu. Ty vole, já jsem to trošku přehnal, se mi tak zdá. Ne, dobrý, je to v pohodě. Je to dobrý, valíme. Dobré, já zase mám ropu, ale už. OK. Chce to jasné a nutné řešení našeho problému. Já jsem ho vymyslel. Přestaneme dovážet další nějaké věci. Toto přestaneme dovážet úplně. Dále přestaneme dovážet toto. Zde taktéž, ale od Kuzněckého mostu toho můžeme dovízt víc. A na druhou stranu začneme dovážet více ropy. To není možné, že mě to furt chybí. A jsme doma zase. Já jsem měl takovou obavu, že tady zůstaneme jako. Tak, já doufám, že jsme schopni ji trošku vyrábět, protože teď to tady bude nutný. Lehce. Lehce nám fachá ta výroba. Pokračujeme. Teď se snažíme vytlačit zoufale. Oni trpějou poměrně nedostatkem toho. Trpějou poměrně velkým nedostatkem výbavy teď. Jak jsme zatlačili pořádně. Tak, teď tady máme zase zásobování už a už pojedeme dál normálně. Teď už nás nikdo nezastaví. A nebo možná, ne hele, už jo, už to valí. Jen tady s toho mám trošku obavy, nás tady zastavil na trošku díl, ty vole. Já tady zautočit nemůžu, což úplně ohovně nechápu, proč to tak je. Když byl ještě hajzl, tak napadnu tady tyhle ty. A tím to celý vyřeším. Vlastně nevyřeším, tím nic. Ale jo, dobrý, podařilo se nám prorazit, to OK. Proč jsem nepovolal ty tanky do té bitvy, jen tak mimochodem? Aha, oni se mi nedeployedli zatím. To já si deploydnu. Boy, do I wish for a stroll? Dostanu tady specialistu. Trošku je vycvičíme. Quiet. Far from the brass. Smoke would turn this place into heaven. A bude mít novou údernou sílu. Teda bude mít za úkol se probít tady. I can sure see far from here, but I can also be seen from afar. Oni totiž v očiní přestávají dovážet, já s takovou tu Hanzu neporazíme, jako ty vole, já zas nemám. Kolik jako té ropy budu potřebovat na to, abych to utáhl celý. To rozjet tank je tak drahý, nebo co, vole, co mi to vykládáte za hovadinu? To není možné, aby to rozjet tank bylo takhle drahý. No furt se to nemůže nějak dohodnout. Potřeba získat zdroje, kurva. Takže tady nic takového není. To je tak možná infrastruktura, ale zdroje tu nejsou. Je nepříjemné. Dobré, máme ropu. Zastavíme tady cvičení. Vyšleme ty tanky sem. Oni měli mít velkou rychlost. Což evidentně nemají. To jsou tam, aha, tak to třeba beru zpátky. Ale nemáte útočit, máte se uklidnit. Ty vole, to tak slabý ty tanky, no to si děláš prdel.
Ani možné, aby byli schopni se držet tak dlouho přece. Na ně budeme útočit, dokud nepodlehnou. A tady není problém s zásobováním už. Není možné, aby se tak dlouho udrželi. A furt nic, kurva. A k tomu nám utíká loutka. Kuzněcký most. Jenže já to nemůžu řešit. Ty vole, kde to furt berou tu armádu? Vždycky, když už to vypadá, že by to mohlo být, tak oni tam prostě vyšlo něco nového. Jim prostě musí urojit časem zbraně. To jinak není možné. No, potřeba zdroje. Já jsem to chtěl udělat jinak, ale nevadí. To vypadá, že jsme mohli každou chvilku prorazit, ty vole. Hurá, vole! Ty vole, teď to jak se tady vrhli úplně na ně. Takhle si pána návist, ty. Dobrá, už nic nemáte, už to vzdejte. Bomba. Ty vole, vzdali to, ale jako zabralo to vám to hodně času. Dobrá, na koho budeme útočit dále teď? Musíme vymyslet rychle. My stejně furt válčíme proti tady tém. Že by tady na ty. No a jak se k ním jako hodláme dostat, ty pičo? Tady jsou ruiny všude. To by mě fakt zajímalo, jak se k ním hodláme dostat. To je nedomyšlený hodně ta hra, ty vole. Protože já nevím, jak mám sakra, co to je. Dáme to a uvidíme, co z toho bude. No to nám furt nejde z nějakého důvodu. Proč já nemůžu reklimnout ty tunely? To mě sere úplně, otřesně. Jako, slyšel, ten mod mě přijde horší, než byl dřív, jako upřímně. Buď nerozumím systému, anebo to je sračka. Hele, nový tank. No jenže já teď stejně budu potřebovat útočit dál. Bych mohl sežrat VDNCHáčko, ale ty vole, to je taky nebezpečný docela dost. Já bych řekl, že VDNCH bude hodně ready proti mně, ty vole. Napadnout VDNCH, to je risky jak svině. Ale tady tyhle ty bychom mohli. Trubnaju bychom taky mohli. A tak ganz postupně dál. Co tady máme ještě? Pagans. Jako mohli bychom toho sundat dost. Tady mě sere, že nemůžu na tu Hanzu ještě. Já mám ale strach z té Hanzy poměrně velký. By taky mohlo dopadnout do blbě. To je tady, že to všude zastavěný. Potřeboval životní prostor, evidentně. Tady mám životní prostor. No to bude blbý ještě. To bude ještě hodně blbý, ale tady už to necháme. A uvidíme, jak nám to bude v další epizodě. Takže v další epizodě zmizí tady toto a tady toto. A že jsme se potom vrhli na to polis. Nic nám strašně nás rozstřílel ten řád hodně. Ten řád by tady mohl být hodně problematický totiž pro nás. Nebezpečný by mohl být. Ještě to necháme, pro mě zajímá, co je tady toto sakra. Proč to nemůžu? Dáme education reform.
Tak jo. Dáme všechno, uvidíme, co z toho bude. Tak, a most? Hele jo, fakt dalo nám ten most. Já jsem přemýšlel, jestli nám ho to dá. A nemůžeme tam dát jednotky. Tady jsme, získali tady ty. Tady jsme byli hodně za vodou. Jenže já jim nemůžu vyhlásit válku jen tak jako z prdele. To jako moc nejde. Takže nám to bylo k hovnu vlastně získat ten most. Dobře. Dík za info. Ano, možná nebylo, protože se nám zpřístupní tady toto. Ano. Jsem přesně věděl. Když jsme získali tu univerzitu, tak by to bylo pro nás úplně epický. Protože tam je zdrojů jak nasraných. Je tady v té první části. To by nám hodně pomohlo. No ale tady to už fakt ukončím. Takže tak, já všem děkuji za sledování. Budu rád, když dej like, odběr komentář. No, u dalšího videa. Čus.